vystoupení slovenského souboru Vagonár. Od roku 1972 pracuje v Popradě a předvádí především slovenský folklor z podtatranské a spišské oblasti. A pro dnešní večer si pro vás připravili, jak už jste možná poznali podle kostýmů tanečníků, kteří si tady na jeviště připravili židle, židovský tanec. Následovat budou židovské zpěvy a potom ještě tanec zamutovský. Dámy a pánové, prosím vás o velký potlesk pro mistry světa, slovenský soubor Vagonár z Popradu.